Děkujeme za podporu obchodu trenírkárna.cz, za to, že při tréninku máme fakt pohodlí. Tak. Nemám si vyměnit triko? Ne. Tak. Jdem na to. Ha, obrana. Šavozubí ty. Ne. Podle mě devastační technika je ten triangel s prdem. To už ani neplácnej to. Si ukážeme něco maličko jiného. Teďka jsme se hodně soustředili na útoční techniky, jak správně toho člověka zasáhnout rukama, nohama, kolenama, loktama, vlastně všema možnostma, co máme. A dneska se podíváme na to, jak to ustát, jak to bránit, jak mít dobrý kryt a zůstat tak v bezpečí. Samozřejmě kryt se nejlépe natrénuje ve sparingu. Pokud se ale na sparing ještě necítíte, stačí na to i nějaký nácvik. To si ukážeme. Nejprve vám předvedeme, jak kryt jednotlivé techniky. Není to tak jednoduchý a hlavně to není tak daný. Potřebujete si prostě s tou technikou, která na vás jde, nějak poradit, abyste zůstali v dobrý postoji, nerozhodilo vás to a mohli jste pokračovat v boji dál. Na nácvik krytu už bychom měli mít boxerské rukavice. To se mi nepovedlo, to uskutí. Na nácvik krytu už bychom ale měli mít určitě boxerské rukavice. Pokud máme boxerské rukavice, můžeme to začít zkoušet navzájem na sobě. Nejprve si ukážeme, jak vlastně ten kryt na jednotlivé techniky vypadá, jak přibližně byste měli ty techniky zastavovat. Co je hodně důležité, je nemávat rukama a nesnažit se jim bránit. Základní instinkt člověka je jít hlavou pryč, zavírat oči a strkat ruce před tu ránu. Takže když by vás někdo mlátil a vy jste to dělali tak, jak vám poroučí tělo, tak budete dělat nesmysl a budete nějakým způsobem od toho utíkat, budete prostě spíš tu hlavu odkrývat, než zakrývat. Podívejte se, jak to vypadá, když byste poslouchali to svoje tělo. Já vedu techniku a on rukama jde proti tomu, ale ve skutečnosti jeho hlava teďka není vůbec nějak chráněná, takže stačí jakákoliv další technika a mám ho na lopatě. Co vy chcete, je udržet si hezky svůj postoj, tvrdý voják a mít neustále přehled. Vidíte, stojí zpevněný, tvrdý a kouká, jaká technika jde. Pokud já budu útočit přímkama, je na něm, aby se cvaknul ruce, nechal si tam jenom malinkatý místo na to, aby viděl, ale nenechal tu ruku projít. Jak vidíte, nemusí tam být zeď, abych neviděl. Můžu tam nechat mezeru, jenom potřebuji zamezit té ruce, aby prošla až na můj obličej. U háků je to podobně. Snažím se zavřít to místo, na který míří ten hák. Dávejte ale pozor, ať nestrkáte celou ruku nahoru. Dost častá chyba je, začátečníků je, že kryjou hák takhle, čímž otvírají celou tu spodní část těla a není vůbec příjemná masáž na žebra zrovna tímhle s tím způsobem. Na hák zvedáme lehce rameno, zavíráme ten bok a zastavujeme tu techniku. Jak vidíte, loket je neustále u těla, aby případně, kdybych náhodou si to rozmyslel, zastavil i techniku na tělo. U zvedáků je to podobně jako u těch přímek, akorát musím mít zpevněný lokty, aby mi neprojel ten zvedák tím krytem až nahoru. Se cvaknu, zastavím a jsem připravený reagovat na další a další techniky. Koule? Pokud vám někdo jde úder na koule, tak to se nesmí, to nekryjte, rozhodčí vám možná na nějaký zápas. Já jsem nedostal, oni vlastně nikdy nedostal ani trestný pokud, ty kokoti, co mě kupali vždycky koulí. To je tak nespravedlivý. Celkově kryt vršek proti rukou není tak složitý, důležitý je mít tam neustále přehled. Jakmile se jednou zabetonujete a přestanete koukat na soupeře, je velká šance, že on si najde skulinku a trefí vás. Takže pokud na vás někdo jde kombinaci, mějte neustále přehled, ať můžete s tím krytem pracovat.
Vidíte, že neustále má přehled, je lehce v pohybu a reaguje jenom na samotný pohyb. Žádný... Pokud se jenom zabetonuje, jenom prostě zabetonuje, protože já najednou si tady začnu hledat místa, kde ho trefím a začnu vyhrávat já. Takže mít přehled, koukat, tím zůstanete v bezpečí. Co se týče úderu na tělo rukama, tam je prostě důležitý mít lokty přišitý k tělu a trochu Je to pravda. Co se týče úderu na spodek, je hodně důležitý mít ty lokty dole a lehce s nima pracovat. Vlastně já nedokážu pokryt celé to tělo, takže lehce s těma loktama jezdím. Rozhodně to neznamená, že se budu snažit odkryvat hlavu na úkor toho těla. Vypadá to asi přibližně nějak takhle. Vidíte, že když jdu ze strany, on jde proti úderu, aby ten úder chytnul ještě než má tu maximální sílu a loktem se snaží blokovat. Z druhé strany to samé, vytáčí se proti tomu. Pokud já jdu na střed, on buď to nějakým způsobem zase trefí loktem, případně může tu ruku lehce srazit svým předloktím a přebírat.